Posloucháte podcast Made in Brno. Rozhovory o lidech a věcech, které hýbou Brnem a světem. Hezký den, ahoj. Do dnešního dílu přijal pozvání Food Lover Brno, respektive přijala pozvání Míša Oulehla. Míša má instagramový profil Food Lover Brno a doporučuje tam všechny věci, které se týkají gastra z Brna. Restaurace, kavárny, cukrárny, kohokoliv, kdo vyrábí něco fakt dobrýho v Brně. S Míšou se budeme bavit o tom, jak vybírá restaurace, jak fungují spolupráce a kolik toho takový Food Lover musí týdně sníst. Užijte si díl a pokud vás baví Made in Brno a baví vás to, co děláme, můžete nás podpořit na patreon.com/madeinbrno. Míšo, ty se věnuješ doporučování podniků, restaurací, kaváren, cukráren a všeho, co je spojené s gastrem v Brně. Máš instagramový profil Food Lover Brno a máš tam asi 8300 sledujících. Ale nejsiš tam nikde ty jako osoba, vůbec se tam neprezentuješ a není tam ani tvoje jméno. A dneska je to vlastně poprvé. Co tě můžeme vidět jako Food Lovera a kdo za tím stojí? Proč to tak je? Proč je to tak inkognito? Inkognito je to proto, že jména tam jsou, je tam napsaný Míša a Patrik, takže teď aspoň lidi ví, jak nás mají oslovat do zpráv. A jsme inkognito a to jako z několika důvodů. Tím, že to vlastně tak začalo a je to profil o jídle a ne o nás. A na to, abych prezentoval někde sebe, tak mám svůj instagramový profil. A druhá věc je, že já nemám ráda, že jako přijdu do podniku a oni si hned řeknou, hele, Food Lover, tak si budeme snažit nebo něco takového. A hned si třeba budou myslet, že něco od nich chceme nebo něco. A taky ještě jedna věc, člověk občas jako nevypadá úplně nejlíp a nechce by si řekl, hele, tyžiš, ta holka vypadá dneska hrozně, to je Food Lover, ona se neumí oblíct a tak, takže prostě člověk si udrží takovou tu svou malou jako ulitku, kde zůstává a nechává ten profil jenom o jídle. Takže doufám, že i potom to takhle zůstane, že si lidi nebudou říkat, hele, to je Food Lover Brno, tak jim musíme něco dát a chovat se jinak. No to bylo vlastně první, co jsi mi psala, že dobře, teda odhalíme tu identitu. Bylo to jako nějaký dlouhý rozhodnutí pro tebe? A nebylo. Nebylo. Víš, jak to vlastně celý začalo? Kdy jsi tomu začala věnovat Food Lover Brno? Začalo to vlastně tak, že já jsem celkem posadla Instagramem. A je to vlastně i moje práce, dělám Instagram takový, jak mám od roku 2012. A měla jsem na svém profilu osobně strašně moc jídla. My jsme kamkoliv jezdíme, tak prostě jsme museli chodit na jídlo už jako na vejšce, na Erasmus a všude. A spousta lidí se mě vždycky ptá, hele Míšo, kam máme jít a kam máme jít. Tak jsem si říkala, proč to furt dávat na ten svůj profil, který jsem chtěla už i profilovat trošku jinak. Tak prostě vznikl, to už bude teďka vlastně skoro 3 roky zpátky, Food Lover Brno. Mhm. Jak vybíráš ty podniky? No, většinou podle storíček. Já jsem hrozně vizuální člověk, takže potřebuji vědět, jak to jídlo vypadá. Mě, když někdo řekne třeba něco takového má a já nevím, jak to vypadá, tak se těžce rozhoduju, ale většinou na základě toho, nebo nějaký nabídky, nebo na základě třeba i doporučení jako jiných lidí, že mi řeknou, že někde něco viděli, že tam můžeme zkusit jít, nebo člověk občas zaslechne z takový ty brněnský foodie komunity, že se něco chystá, tak občas jsme kolikrát úplně mezi prvníma. Třeba jak je Doughboy pizza, tak jsme tam byli úplně první zákazníci, protože tam je hnedka za rohem a měli jsme hlad. Ale to asi až postupem času, jak se to nabalovalo, že ti lidi posílají typy kamaši. Nicméně dostala ses někdy do situace, že vlastně jsi neměla inspiraci. Když sedneš na TripAdvisor, nebo to googlíš, nebo dáš hashtag Brno, nebo... Většinou podle hashtagu, anebo podle lokality. Člověk tu inspiraci ztrácí podle mě celkem dost často, hlavně teďka. A když už máš nějaký podnik ráda, tak se zase snažíš, abys tam nechodila pořád dokola, protože občas už mi přicházely zprávy, ale vy jste furt jako někdo pořád dokola, ale mě přijde, že vždycky máš takový období, kdy něco preferuje, tak tam pořád prostě chce být. A na ty ostatní jako občas trošku zapomíná. Takže se to snažíme teď víc jako diverzifikovat, aby to bylo jako fair za Food Lovera. Mm-hmm. A máš nějaký kritéria, podle kterých se rozhoduješ, jestli vůbec do toho podniku půjdeš nebo nepůjdeš, nebo jdeš úplně do každého? Já to beru většinou pocitově. Já jsem jako člověk, který se řídí nějakýma pocitama a řídím se, jsem blíženec, takže se prostě řídím čistě tak jako náhodně, takže většinou je to třeba plato, jak to vypadá. Občas se mi tam plete i nějaký marketingový, já když třeba vím, že ten podnik má s někým jako spolupráce, ale neoznačuje to, tak jako trošku se mi do toho zase nechce, ale snažím se být v tom taková jako objektivní.
Mm-hmm. Takže přesný kritéria jako nejsou. Je to tak prostě náhodně. Je teda nějaký podnik, který ti někdo doporučoval, nebo ty sama ho našla, nebo tě ji oslovil a řekla jsi, že tam Food Lover Brno nejde? Je. Pár jich takových je. Byly to třeba, nebudeme jmenovat, ale většinou to byly podniky, které napsali na Food Lovera, že chtějí mít i spolupráci nějakou a napsali to třeba takovým stavem, že hele, znáte nás, jestli nás neznáte, tak přitom prostě na tom účtu je vyloženě vidět, že jsme tam třeba párkrát byli. Mm-hmm. Takže to jsou zase naopak, jako, není to podnik, že jsme tam nikdy nebyli, ale jsou to zase naopak jako podniky nebo místa nebo rozvozy, na které už jsme potom nešli znova, protože když je vlastně ten marketák toho daného místa neumí zjistit, kdo zatím je, nebo jestli tam vůbec už někdy byl a poslal mi generickou takovou zprávu, tak mi to přijde, že vyloženě jako kopíruje a prostě posílá náhodným influencerům některé věci. A z toho mýho pohledu, tím, že mám Food Lovera pořád jako jenom koníček a miluju jídlo a miluju Brno, tak se do takových věcí prostě snažím jako úplně nehnat a nechat to pořád tak jako přirozeně plynout. Mm-hmm. Nicméně máš nějakou laťku, bez toho, jako pokud odhlídneme od toho, co jsi teďka popisovala, tak že ti přijde tip na nějaký podnik, kam si řekneš, že tam jako Food Lover Brno nepatří, nepůjde? No, to taky. A většinou takový typ třeba jako putiky nebo já nevím, něco takového, kde prostě nejdeš takový typický jako smažený věci a tak já, když jdu do jídla, tak do něho jako investuju a nemám ráda, když se člověk jako nají, je to třeba nezdravý, ještě za to dá ty peníze a pak si řekne, to musí zase vycvičit, jo. A takový prostě ten blbý pocit, takže do takových věcí nejdu, ale tolik toho zase jako není. Většinou nám lidi posílají bonbonambo, který víš, že prostě jako milujeme, anebo nějakou kavárnu, kde zase všichni ví, že já prostě miluju krásný hraníčky, latte art a to je prostě moje, ne na fotky, ale prostě člověk se tak jako hezky užije. Takže většinou máme pozitivní zkušenosti. A ty mluvíš množným čísle dost často, já pořád v jednotným, ty zmiňovala ještě Patrika, jo. Takže jste zatím dva. A jsme zatím dva, nebo spíš, já se o to starám, ale Patrik je většinou ten, který se mnou všude chodí, protože ten profil jsme si jako založili spolu, ale tím, že prostě já dělám i marketing mimo a baví mě to psát, baví mě to fotit a všechny tyhle věci, tak vždycky Patrik je ten, který chodí a nastavuje ty talíře nebo drží mi to, ale kolikrát jsou třeba i kamarádi nebo lidi z práce, takže teď už všichni vždycky ví, že musí třeba minutu počkat, než se to jako vyfotím. A potom je nechám všechny žít. Víš jo, když už se teda domluvíte nebo vydáte do nějakého podniku, ten podnik to ví, že se tam zastavíte? Neví. Jediný, kde to věděli teďka, tak bylo, když jsme měli spolupráci s Tic Brno. Kdy jsme udělali nějaký takový tour do okýnko, aby lidi věděli, kam můžou jít do okýnka a spojili jsme to s nějakou tour po Brně a historickým okýnkem, co se kde stalo. Takže to bylo jediné, kdy to věděli, jinak pokud to fakt jako není domluva mezi náma, tak to neví nikdy. Já mám z toho vašeho instagramového účtu pocit, že je to všechno veskrze velmi pozitivní. Nejsou tam žádný hejty. Když něco ochutnáte a nechutná vám to, nebo se vám nelíbí v tom podniku, dáváte to taky na ten Instagram? Dáváte i negativní recenze? Nedáváme, fakt tam dáváme jenom to, co se nám líbí, protože to by takový jako pro nás je to přehled toho, co je v Brně dobrýho. A to, co se nám jako nelíbí, tak to tam většinou fakt ani nedáme, protože se mi o tom ani vlastně nechce psát. Ale když se nás třeba ten podnik konkrétně zeptá, tak jim řekneme, hele, tohle se nám jako nelíbilo. A když si to jako spraví, můžeme přijít znova, můžeme se na to podívat společně, nebo když potřebuje něco pomoct, tak OK, ale dáváme jenom víceméně prostě to pozitivní, co se nám líbilo, o čem mě baví psát. No a teď se nabízí otázka, procentuálně kolik je těch špatných, kolik toho musíte ochutnat, aby vznikl jeden dobrý příspěvek? Tak poslední dobou chodíme teďka dost na jistotu, takže si myslím, že procentuálně to bude do 10% jako maximálně, takže za to jsem ráda, že to, co prostě teďka v Brně vzniká, tak většinou jsou fakt jako super věci. Vždycky, když někam jdeš, tak to fotíš? Když mám hlad, tak to nestíhám fotit. A nebo prostě jsou místa, kam chodíme hodně často, co máme třeba u baráku nebo tak, tak tam ne, vždycky nefotím, jenom se mi to občas líbí, protože by byl fakt jako ten Instagram o jednom podniku a když mám hlad, tak jako taky na to není jako vůbec čas. Ty jsi říkala, že to je tvůj koníček, že miluješ jídlo. Je to docela drahý koníček. No, je. Je to drahý koníček, ale snažíme se to dělat tak, že během týdne
si děláme prostě krabičky do práce, jíme doma a snažíme se to jakoby dohánět o víkendu, kdy prostě na tom úplně nebazírujeme. A na druhou stranu už nějaký jako pátek si vyděláváme, takže když to jídlo je fakt dobrý, tak nám do toho jako nevadí investovat. Máte spočítaný, kolik to do dneška stálo? Radši ne. Radši ne, jediný, co mám spočítaný, asi první víkend v září, kdy jsem stihla během týdne jít do Vyskáče Pandy a baru, který neexistuje, a takový týden zase jako dlouho nechci zažít. Ten si pamatuješ docela intenzivně. Ten si pamatuje moje karta, no. Nicméně ty máš i nějaký spolupráce za peníze. Jak taková spolupráce vůbec funguje? Ten klient ti napíše a jak potom funguje to domlouvání? Nebo vůbec to rozhodování, jestli do toho půjdeš? My většinou máme spíš jako bartry. Za peníze jsme jako úplně nic neměli. Například na Voltu to máme za dobíjení kreditu, ale většinou spolupráce, kromě Voltu, který máme dlouhodobě už více jak jako rok, protože přes něho normálně objednáváme taky ty jídla, tak jsou to většinou jednorázovky. Barter, oni mi napíšou a snažíme se na něčem domluvit, co třeba já přijmu jednu třeba z pěti spoluprácí, protože tím, že to mám jako koníček a mám docela dost práce a klienty na freelance, tak chci, aby ten podnik byl mě nějak blízký, aby jsme si rozuměli a aby to nebyla jenom typická třeba jako spolupráce nebo soutěž, hele, polajkuj mě, polajkuj je a označ tři kamarády. Měli jsme třeba loni touhle dobu super prostě spolupráci s Márou z Koblihy, kdy jsme společně vymysleli krásný koncept, že lidi vymýšleli vánoční koblihu a Mara si jednoho vybral, tu vánoční koblihu zrealizovali, byla to by kobliha jako měsíce na Panský, ten člověk se s tím aj vyfotil, takže to měl celkově jako promo ten měsíc, co byl vlastně jako měsíc toho člověka na tý Panský. Mm-hmm. Takže to bylo podle mě super, že to bylo něco jiného. A zároveň to dává ta soutěž jako větší smysl, než jako čistě nahánění nějakých fanoušků. Mm-hmm. Ta spolupráce, pokud se o ní bavíte, tak dokážu si představit, že tam od toho klienta dostaneš zadání, hele Míšo, tak přijďte, ale neradi bychom slyšeli, že to u nás není dobrý. Děje se to? Ani ne, protože právě když si vybíráme tu spolupráci, tak si právě vybírám tak, aby to nebyly ty podniky, kde bychom museli říct něco takového. Takže fakt jako i kolega to řeknu na časové možnosti, protože za prvý nechce se mi to víc jako řešit a za druhý prostě za tou spolupráci stojí strašně moc času. Já jsem si dřív jako taky potřeba mezi lidi, co říkali, jo, youtuberi, influenceri, že jo, prostě to je něco vyfotíš a je to. Ale když člověk namyslí, nachystá, udělá nějaká zodpovědnost, vykomunikuje to, tak prostě si fakt jako vybereš už jenom to, co ti je hodně blízko. Ale čistě teoreticky se to může stát, že se domluvíš na nějakou spolupráci a pak tam přijdete a zjistíte, že to prostě není dobrý. Pustili byste to potom ven, nebo? Asi nepustili a fakt jako tím, že fakt beru spolupráce jenom ty, který jsou moje srdcový, tak si myslím, že to ani nestane. Aha. Myslíš si, že se to někdy překlopí do nějakého full-timeu? Nebo má takový ambice? Asi zatím ne. Zatím fakt jako od rána do večera něco dělám, takže pořád to zůstane tak, jak to je. Bude to fajn a já jsem ráda za to, že třeba u nového příspěvku teďka lidi se hádají pod tím, jako, jak se nazývá kremrole, jestli kremrole, trubička nebo něco jiného. A to je prostě pro mě jako vrchol toho, že lidi mi píšou komentáře pod příspěvek. S Míšou jsme natočili i bonusovou část pro patrony a bavili jsme se o detailech spolupráce influencera a klienta. Probírali jsme i brněnskou influencerskou komunitu a Míša nám prozradila i svůj top gastro zážitek v Brně. Užijte si zbytek dílu a pokud vás zajímá tahle bonusová část, mrkněte na patreon.com/madeinbrno. Jseš objektivní vždycky u toho, když recenzuješ něco? Jako, nebo ptám se vlastně pořád na to, jestli když je to negativní, tak jestli ty lidi se tu Food Lover Brno nedozví. Jestli bych vlastně neocenila i ten obsah, který mi řekne, sem teda radši moc nechoď. Asi ocenila, uh-huh. Ale na druhou stranu, jako máš to lidi z toho chutí.
A když mě třeba něco nechutná, tak znám třeba lidi, kteří říkají, tady to je super podnik, hrozně mi tam chutná, jdi tam, já tam jdu a úplně mě to nenatchne, tak si řeknu, OK, třeba je to jenom ve mně prostě, protože mám jiný priority než ten daný člověk a nejsem profík. A řídím to fakt jako všechno tím, jak mě to chutná, jak mě se tam líbí, takže mi přijde jako nefér, že bych tam někoho hanila, kdyby to vyloženě nebylo, jakože byli protivní a dali mi něco zkaženého nebo něco takového, což jsme naštěstí jako nikdy neměli, tak si myslím, že to prostě není fér vůči těm podnikům někoho hanit, když jiným lidem se tam fakt jako může líbit. Mm-hmm. No a ta konfrontace je taková jako méně příjemná, než když si tam ty podniky o sobě čtou ty pozitivní zprávy. Jo, to taky, to určitě taky, a to je, že se do takových jako v podstatě bojů pouštět prostě nechci. Protože fakt jako a jsou lidi, kteří jako já miluji hipsta podniky a jsou lidi, kteří jim to absolutně nevyhovuje. A naopak já moc nemusím nějaký víc jako formální podniky a ta recenze, podle mě by z toho, jako, i když tam to jídlo může být super a všechno, tak ta recenze z mýho pohledu podle mě nebude tam mít v sobě takový ten obsah, to nadšení, že si myslím, že to ty lidi by mohlo teoreticky odradit, což by bylo fakt jako nefér. Míšo, kolik toho ochutná Food Lover Brno týdně? Hodně, teď hodně. A ten teďka v podstatě 3x, 4x do týdne někam zajdeme. Teď naštěstí, jak jsou okýnka, tak tam člověk nesedne a nedá se toho úplně hodně, takže si dáme třeba tour do okýnku, že hele, tady si dáme kafe, tady mají dneska strašně super buchtu, pak si dáme druhý kafe nebo čokoládu a tady si objednáme jídlo, takže to záleží. Teďka každý den, v podstatě tento týden jsme si objednávali odněkat oběd, protože fakt jako jsou nestíhačky, takže záleží. Jsou týdny, kdy prostě furt něco a pak si říkám, hele stop, už jako fakt moc jíte a fakt moc utrácíte a pak jsou zase týdny, kdy si říkám, hej, už bychom měli někam zajít, už dlouho tam nic nebylo. No ale vy tam ty příspěvky dáváte s nějakou, nějakým intervalem, nebo prostě víte, že když tam nedáte příspěvek do měsíce, takže prostě budete chybět. Takže máte nějaký plán, nebo jak s tím to pracuješ? Většinou pracuji tak, že chceme byly 3 až 4 příspěvky týdně, když ne příspěvky, tak nějaký stories. A většinou to, jak mi to vyjde, prostě když mám čas a chutím, že to je fakt jako koníček, tak a dělám to sama ze své dobrovolné vůle, tak v podstatě se tam dávám, když já mám čas a baví mě to občas jako to zapnu, řeknu, hej, dám příspěvek, tak to rozepíšu a řeknu si, dneska to není ono, ani prostě to textace, tak to zase smažu, vypnu a nechám prostě telefon být a napíšu to třeba za 2 dny. Mm-hmm. A budíš se s tím, že máš ráno v inboxu několik typů, kam ten den přijít a kam tě ty podniky zvou? To zase až tak ne. To zase až tak ne. Až takový influencer myslím, že nejsem. Spíš mám v inboxu zprávy od kamarádů, kteří jsou třeba tak influenceri, nebo jsme se díky tomu poznali ve stylu, hele, nezajdeme na egáče, takže spíš takovýma zprávama se budím, no. Mm-hmm. A mělo by to teda zůstat jako koníček? Mělo, určitě, určitě, protože to je to, co člověka prostě baví a podle mě to tam z toho jde pořád cítit, takže chci, aby to byl pořád koníček a moje práce, odděluju to. Uh-huh. Míšo, nemohli bychom být made in Brno, kdybych se tě nevyptala na nějaké tipy, na podniky. První tu mám na večeři. Kam bys doporučila? A teď chápu, že mi řekne, že to je těžký vždycky vybrat jeden a rozumím tomu. Ale tak vidíme, třeba jo. Kam bys doporučila zajít Brně na večeři? Nějakou fakt topovou. A jako bys Vero chtěla jako nějakou honosnější nebo víc bistro? Já bych chtěla možná nějakou kuchyni, která není úplně typická a tradiční. Mm-hmm. Tak chtěla bych tě hrozně doporučit Element, ale tam jsem prostě nestihla zajít a slyšela jsem, že to je fakt topový, ale já třeba jsem úplně milovník Vietnamu, takže pokud by ti stačil Vietnam, tak určitě Little Saigon. Mm-hmm, dobře. Kam bychom si mohli zajít na snídani? Na snídani. Ježiš, to je míst, já miluji branže a snídaně jako na všechno, takže to bude hrozně těžký. Snídaně do ruky, určitě jenom jako, že prostě si vezmeš něco sladkého, tak vyšla do William Thomas Bakery. Prostě pro čokoládový croissant, to je úplná závislost. Ten tam máš hodně často. Jo, ten není týden, kdy nejdem do Williama a teďka pracuji asi 5 minut od něho, takže skoro není den, kdy nejdem a spíš si říkám, nechoď do Williama zase. Ale jinak na snídani přes týden, tak teďka nás celkem,
Přemýšlím, jako kam chodím na snídaně jako přes týden. Takže my si většinou vybíráme takový ty branche, ty speciální, co má třeba občas Punkt, občas Kafe a slanina, občas další podniky. Teď doufám, že ty podniky nebudou kope poslouchat. Ale taky to záleží, s kým jdeme. Jo? Já mám třeba kamarádky veganky, takže jdeme do Skogu nebo do Bavardu a prostě taková klasika jsou 4 pokoje. Tam jsme taky jako pečení vaření v 4 pokojích. Nějaký tip na podnik, kde se specializují a řeší bezlepkovou stravu? Kde se může dobře najíst celiak? No, kamarádku takovou mám. A teď přemýšlím, kde jsme s ní byli na snídaní, vím, že jsme někde byli. Myslím si, že se nají určitě v Coffee Trailu. Mm-hmm. A přemýšlím, kde jsme... No, Buchta B? Nebo Buchta, myslím si, že Buchta taky tam něco má. Buchta taky. A to fakt jako záleží. A mně přijde, že spousta těch podniků se umí i hrozně dobře jako přizpůsobit. Mm-hmm. Ale nějaký typický jeden rovnou... Já tím, nevypadá. Že... Tady ty věci naštěstí řešit nemůžu, nemusím, jinak bych se asi já se svou láskou k jídlu zbláznila, tak to úplně až tak neřeším. No. Když víš, že jim pořád croissany, takže. Míšo, kam na dobrý kafe? Na dobrý kafe? A za mě to určitě Monogram. A určitě tady Milada. Punkt. Ten tam je taky dost často. A v Koblize dělají super kafe. A kam na něco sladkého? Do Koblihy. Do Koblihy? Ježiš, já miluju Koblihu. A na jaře, když byly mystery boxy každý první den v měsíci, prostě dostala balení Koblih, kde jsem nevěděla, co je. To bylo skvělý, já jsem se vždycky těšila, až to jako otevřu. A tak jinak sladký. Jamila mi i včera má strašně super kronaty. Ještě jsem zapomněla s tou kávou Rebel Bean. Vlastně Rebel Bean je úplně skvělý i na práci. Takže tam chodíme taky hrozně rádi. A sladkosti jsou snad skoro všude dobrý. Míšo, já moc děkuju za všechny tipy a za rozhovor a přeji, se daří. Děkuju. Děkujeme, že posloucháte podcast Made in Brno.